Strana 11, cvičení 7, přečtěte si zadání, přečtěte si slovní úlohy, přerušte si video a vypočítejte za čas, si ho zase puste, no a porovnáme si řešení. Máme vypočítáno, tak jdeme společně si ukázat, jak se to mohlo počítat. Úloha A. 8 kg jablek stojí 240 korun. Kolik korun stojí 1 kg jablek? Mohli jste si udělat zápis, ve kterém by bylo 8 kg, že stojí 240 korun, no a že 1 kg nevíte kolik. Jak se z ceny 8 kg dostanete na cenu 1 kg? Úplně jednoduše, vydělíte 8, 240 korun, děleno 8 rovná se 30 korun, 1 kg. Jablek stojí 30 korun. Tak to byla úloha A. Teď se podíváme do úlohy B. Čtyři stejné zákusky stojí 48 korun. Kolik korun stojí Tři zákusky, takže pozor. Možná, že to chtělo nějaký zápis, kde by bylo čtyři zákusky, 48 korun. Tři zákusky nevíme, ale bylo by tam také napsáno, že abych dostal ze čtyř z ceny, pardon, z ceny čtyř zákusků, cenu. Tři zákusků, musím nejdříve vypočítat cenu jednoho zákusku. Tak jakže se to udělalo? Jeden zákusek 48 korun děleno čtyřmi. Ano, 4 stály 48 korun, rovná se 12 korun, no a teď už jsme se mohli pustit do tří zákusků. 12 korun krát 3 rovná se 36 korun, tři stejné zákusky stojí 36 korun. No a podíváme se na C. Za 6 hodin jsme ušli 24 kilometrů. Kolik kilometrů jsme ušli průměrně za 2 hodiny. Takže podobná úvaha jako předchozím. Cvičení B. 6 hodin. Chci 2 hodiny, ale na jednou to nejde. Musím si mezi tím spočítat, kolik jednu hodinu. Kolik za jednu hodinu ujdeme. ujdeme? Tak, jak to bylo? 24 km děleno 6 rovná se 4 km, 2 hodiny 4 km krát 2 rovná se 8 km. Za 2 hodiny jsme ušli průměrně 8 km. Tak, prošli jsme si všechny úlohy v cvičení 7. Já si myslím, že jste to měli správně, anebo ne. No pokud ne, tak si najděte nějakou slovní úlohu na jiných videích a zkuste ještě procvičovat.